Zdravíčko. Dobré dopoledne a zdravíčko přeje i Eva Kadlčáková. Posluchačský dotaz nás tentokrát navedl na další téma pro stejnojmený pořad. Operace očí. Probereme je za chvíli s naším hostem, primářem Centra péče o zrak ze Strakonic, doktorem Pavlem Kristenem. Vítejte při poslechu. Ještě jednou dobré dopoledne ze zdravíčka, teď už s doktorem Pavlem Kristanem, primářem Centra péče o zrak nemocnice Strakonice. Dobré dopoledne i vám. Dobré dopoledne všem posluchačům a všem lidem, kteří nás poslouchají. Ať už mají či nemají vady očí, o kterých tady dnes určitě také bude řeč. Co vaše pacienty tak nejčastěji trápí? Jaký je váš typický pacient? S čím přicházejí? No, my bychom si to trošku měli rozdělit, protože ty pacienti jsou vlastně de facto v takových dvou kategoriích. Měli bychom vidět nějaký akutní onemocnění a potom nějaké onemocnění chronická. A u těch akutních onemocnění to bude asi na prvním místě červené oko, to znamená, ten pacient přijde s tím, že má červené oko, plus má pocit nějakého řezání, bolestí nebo nějakého očního diskomfortu. To bych řekl, že asi jsou nejčastější pacienti s nějakým akutním onemocněním v našich ambulancích a nejčastěji se zatím skrývají diagnózy, jako je třeba zánět spojivek, cizí tělískové oku No a z těch chronických onemocněních jsou to potom onemocnění, které souvisí buď s jinými onemocněními celkovými, anebo vyloženě oční onemocnění, a tam patří třeba šedý zákal, katarakta latinský řečeno, nebo zákal zelený. Potom jsou to právě onemocnění, které jsou v souvislosti s těma celkovýma chorobama, tak nejčastěji bych řekl, že asi diabetická retinopatie, to je takový problém, který ty naše pacienty trápí. Tak se k tomu třeba ještě dostaneme. Teď bych se ráda zeptala, vy máte pacienty od asi prakticky skoro nulového věku až do toho nejzašího. Nás ale poslouchají především seniori. Co tedy hlavně trápí je? Tak u těch, u těch seniorů je to právě asi nejčastěji šedý zákal. Šedý zákal je onemocnění, který prostě přichází s věkem, respektivě ono se tomu ani nedá v ve většině případů říkat onemocnění, protože my vlastně, když se narodíme, tak se narodíme s krásnou čirou čočkou a tím, jak stárneme, tak vlastně dochází k tomu, že ta čočka se nám přirozeně mění svým složením, zabarvením a právě těm pacientům v pokročilejším věku může způsobovat nějaké potíže ve smyslu zhoršeného vidění. Ze začátku za horších světelných podmínek obvykle bývá první projevy toho šedého zákalu, bývají v tom, že ti pacienti třeba jim vadí řízení motorových vozidel večer, protože začnou být osvětlovaný nějakými bodovými světlama nebo jdou po ulici a vadí jim osvětlení veřejný. Takže to jsou většinou první známky projevu toho šedého zákalu. No a potom u těch starších jedinců je to takzvaná vedchozrakost, kdy oni začínají mít problémy s koukáním do blízka a potřebují nějaký brýle na blízko. To je možná nejčastější problém vedchozrakost. Nás, dejme tomu, v toho 45. 50. roku života začnou mít tyhle ty potíže, které postupně gradují, tomu do těch 65-70 let, kdy, kdy bez brýlí na čtení de facto ten pacient Ani. není schopný přečíst žádný text. Začne to oddalováním novin od očí Aha. dál a dál. A protože ta ruka má jenom omezenou délku, tak, <laughs> tak prostě je okamžik, kdy ho to donutí k nám. Pro brýle. Já jsem se osobně tedy poznala v tom, že moje oči už nemají tak čirou krásnou barvu jako za mladá a že nerada řídím za šera. S tím řízením zašera je to, je to otazný. Ono totiž je to hrozně individuální. Jsou lidi, kteří s tím problém nemají, jsou i mladí jedinci, kteří mají problém s tím řízením zašera. No protože řízení zašera je jakoby obecně pro nás náročný, protože za prvý ty světelné podmínky nejsou takový ideální, navíc jezdíme po silnicích, kde se těch aut pohybuje hodně, takže jsme víceméně taky osvětloven, takže za toho šera se prostě obecně, bych řekl, i normální zdravý oko má problém koukat. Nemusí to být nemoc. Nemusí to být mě nemoc, určitě. O tom, co je nemoc a co není, co se týče očí, jak se to dá léčit a řešit, si budeme s naším dnešním hostem, hostem Zdravíčka, doktorem Pavlem Kristenem, za chvíli povídat dál. Český rozhlas České Budějovice, rádio vašeho kraje. Rádio vašeho kraje pro vás vysílá pořad Zdravíčko. Dnes s doktorem Pavlem Kristenem, který za námi přijel ze Strakonické nemocnice, kde vede Centrum péče o zrak. Už zmínil šedý a zelený zákal. Na ten zelený bych se teď ještě chtěla doptat. Když jsem chodila do školy, učili jsme se, že je nevyléčitelný. Je to pořád pravda, nebo už se medicína posunula dál? Ono je to tak částečně, protože ten zelený zákal, latinský mu říkáme glaukom, za prvý ten název je hrozně zavádějící, protože de facto ten člověk v tom voku nemá žádný zákal, jako by si mohl představit třebou toho šedého. Ale je to onemocnění, při kterém dochází k odumírání zrakového nervu. A zrakový nerv je prostě soubor všech vláken nervových, který vedou ten náš zrakový věm do mozku. A pokud my ztratíme všechny nervové vlákna, tak zákonitě to oko přestane vidět. A ten pacient s tím zeleným zákalem vlastně pomalu ztrácí ty nervové vlákna z nějakých důvodů, nejčastěji to bývá spojeno s vysokým nitročním tlakem, a my samozřejmě naštěstí to onemocnění léčit dokážeme, ale nedokážeme ho vyléčit. Takže ono je to nevylečitelné onemocnění a obvykle ten pacient je chronicky léčen proto, aby se nestalo to nejhorší leto, aby nepřišel o to svoje vidění. Aby úplně neoslepl, když Přesně, oslepne tak. vidí zeleně, nebo než oslepne. Proč ten zelený ne, ne, ne. zákal? Ten zelený zákal, to se udává de facto historicky, ještě někdy v době antiky je popisováno, že oni ty pacienti, když přišli do těch úplně konečných stádích toho onemocnění, tak vlastně dřív to vyšetření očí bylo jenom takhle, že se podívali na toho pacienta a viděli mu ty oči, tak měl jakýsi zelený nádech. Oni v zornici viděli jakýsi zelený nádech a z toho tomu dali to jméno, ale oni vůbec nevěděli, jaká je příčina. A de facto to byly až ty koncové stádia. Té nemoci. My dneska takový pacienty vůbec nechceme vidět. My chceme samozřejmě ten zákal zachytit co nejdřív a co nejdřív začít léčit a snažíme se udržet ty funkce, což se nám naštěstí snad ve většině případů daří, ale existují pacienti, kteří jsou nějakým způsobem odolní vůči naší léčbě a přesto k té zlepotě můžou dojít. Takže Čeho by si měli všimnout na sobě, aby to nenechali dojít jen, daleko? Tam je to strašně zrádný, protože zelený zákal je onemocnění, který obvykle nemá žádný příznaky pro toho pacienta. Oni většinou nemají vůbec žádný potíže. A protože je to pomalý progresivní to je onemocnění který probíhá leta většinou leta letoucí. Oni si většinou, když nejsou nějakým způsobem nebo nedostanou se k tomu oftalmologovi, kterýho by to mělo trknout, když toho pacienta vyšetří, tak oni opravdu potíže nemají. A když už nějaký začnou mít, to znamená, zhorší se jim vidění nejčastěji, tak už je obvykle dost pozdě, protože ten zrakový nerv mají výrazně postižený. Ale je to taky zrádný v tom, že nám se vlastně při tom zeleném zákolu, jak dochází k postupnému odmírání těch nervových vláken, tak se zhoršuje periferní zorné pole. de facto slepneme z té periférie postupně Až k centru. A protože je to tak pomalý proces, tak ten mozek má neuvěřitelnou reparační schopnost a on si toho jakoby nevšimne. Aha. A ten pacient to nevnímá jako problém a začne to vnímat až v případě, kdy to omezení toho zornopole je poměrně výrazný, nebo začne mít problémy s tím centrálním viděním, který vydrží nejdelší dobu, protože ty vlákna jsou uložený nejhlubším zrakovým nervu. Hmm. Takže z tohoto hlediska ten pacient prakticky nemá šanci jakoby na to přijít. Čili měli bychom chodit na nějaké oční kontroly, i když se cítí zdraví a jako ostříži? Tak je to určitě rozumné. Občas se stane, že děláme jakýsi takový otevřený dny, třeba u nás ve Strakonické nemocnici, kdy jsme třeba měřili vnitroční tlak těm pacientům. Jo? A nebo občas se podíváme i v rámci nějakých preventivních vyšetření do nějakých velkých podniků, které jsou na Strakonicku, kdy ten podnik těm svým zaměstnancům zaplatí nějaký preventivní vyšetření a my většinou měříme nitroloční tlak. Takže tímhle tím můžeme zachytit takzvanou nitroloční hypertenzi, to znamená, že ten pacient má ten tlak vyšší, než bychom čekali že u zdravého pacienta, že by měl být. No a druhý potom fakt je, že ten pacient by měl být nějakým způsobem vyšetřený. Ale dělat to jako by paušálně, to se úplně nedělá, takže asi spíš jde o to, když se ten gloukom vyskytuje v rodině, tak ty příslušníci by měli být vyšetřený a je fakt, že nám se ten pacient dřív nebo později do té ordinace většinou dostane třeba díky té vedchozrakosti, to znamená, jde na předpis brýlí a většinou u nás aspoň, když tomu pacientovi předpisujeme brýle, tak děláme nějaké základniční vyšetření, kdy nás ten zrakový nerv zajímá a podíváme se na něj. Ono jde o to se na něj podívat, abychom viděli, jestli vypadá nebo nevypadá normálně a pak můžeme uvažovat o tom, že třeba ten pacient má zelený zákal. Pavel Kristen, náš dnešní host, za chvíli budeme pokračovat. o očních onemocněních a očních operacích mluvíme a chceme mluvit dnes s hostem Zdravíčka, primářem Centra péče o zrak nemocnice ve Strakonicích, doktorem Pavlem Kristenem. Tak tedy pojďme se pustit do těch očních operací. Jakých potíží a nemocí se týkají? Tak oční operace jsou široký pojem poměrně, ale asi, když bych měl zmínit naše pracoviště, který je takzvaně předně segmentový, tak nejčastější operace je operace šedého zákalu u nás operace šedého zákalu je dneska taková, jak řekl, operace slepáků v chirurgii, dejme tomu, vypadá, že běží jako na běžícím páse, když je to poměrně složitá operace. A ta operace šedého zákalu se dělá proto, že nám ty pacienti díky tomu, že ta jejich čočka, jak jsme na začátku mluvili, se nějakým způsobem kalí a zhoršuje jim vidění, tak je to poměrně na rozdíl třeba od toho zeleného základu jednoduchý. Vyřešit, protože my jsme schopni tu čočku tomu pacientovi z toho oka vyndat tu jeho vlastní a nahradit čočkou umělohmotnou, která má nějaký optické vlastnosti a tím pádem tomu pacientovi vrátit vidění de facto do těch mladých let. Pokud on nemá žádný jiný oční onemocnění, tak ten pacient opravdu vidí, jako by mu bylo třeba, dejme tomu, 20. No, a ta operace probíhá vlastně tak, nebo de facto většina těch očních operacích se dneska snaží dělat v lokální anestezi, tak probíhá tak, že my malým operačním řezem, který je velikosti v řádově milimetrů, se do oka zavedou speciální nástroje a díky ultrazvuku se ta původní čočka toho pacienta rozmělní a ocaje a do toho pouzdra, protože ta čočka má svoje pouzdro, to se otevře, ocaje se ten vlastně vnitřek toho pouzdra, tak do toho pouzdra se vloží čočka nová umělohmotná, která vlastně supluje funkci té čočky předchozí. Takže to je asi taková nejčastější operace šedého zákalu. Potom jsou běžné poměrně operace na adnexech očních, což jsou hlavně oční víčka, řasy. Připomněl jste mi obtíže mého stárnoucího tatínka, kterému zarůstají řasy. Opravdu ho to trápí, tlačí, škrábe, oči má suché. To jsou řešitelné věci, že? Určitě ano. Oni ty řasy můžou patologicky růst jiným směrem, než mají. To znamená, že ta řasa prostě neroste tak krásně, jak má, ale roste směrem do oka. Takže tam se nejčastěji ta řasa dá vytrhnout, nebo se dá, nebo se dá spálit ten kořínek. Nebo potom je problém toho, že to víčko anatomicky na tom oku nesedí tak, jak by mělo. To znamená, ono se třeba otočí těma řasama dovnitř. A nebo naopak se to v oko otočí těma řasama ven a nedolíhá pořádně na to oko. A víčka jsou strašně důležitý, protože oni nějakým způsobem mají funkci funkci vytvářet a rozprostírat po povrchu oka seznej film a seznej film je strašně důležitý pro ochranu a výživu povrchu oka a pokud ten slznej film nějakým způsobem není dostatečně dobře roztíraný po tom oku a ta kvalita toho slzného filmu je špatná, tak ten pacient má typické potíže, kterým se říká syndrom suchého oka, kdy ty pacienti mají řezání, pálení, pocit suchého oka a tam potom se řeší tím způsobem podle toho, kde ten problém je. To znamená, pokud vidíme problém v tom slzném filmu, tak k tomu pacientovi doporučíme nějaký umělý slzy. Pokud vidíme zase problém, teda ten anatomický, tak se tam může udělat nějaká operační technika, která nám de facto to víčko se snaží vrátit do té anatomické polohy, aby, aby hezky přilehalo na to oko. A, a umožňovalo teda se vyhnout tím potížím. Ptala jsem se za ostatní seniory, tatínek už má ten problém vyřešen, ale právě proto, že je to může trápit, mohou to považovat za kosmetickou věc, nemusí vědět, já že jsem to, se dá pomoci. Já jsem to de facto nezmínil, ale je pravda, že sen syndrom suchého oka je taky velmi častý, je čast, častý problém, který je, který je možná, dalo by se říct, téměř každý náš pacient, který k nám chodí, ho určitě má a ne, někdy ho zmiňuje jako sekundární problém. On k nám protože potřebuje třeba ty brejle nebo, nebo má to červený oko nebo, nebo prostě nějakým nějaký důvodu a když s ním mluvíte, tak prostě zjistíte že on má typicky syndrom suchého to ono je to opravdu my i víme, že to s tím věkem souvisí protože čím ten pacient je starší tím určitě ta kvalita toho slzného filmu klesá a oni ty potíže víceméně určitě trápí většinu těch lidí, dejme tomu třeba na 75 a 70 let tak teď už vědí, že jim může být pomoženo. Určitě. Spíval nám Petr Spálený o svém oblíbeném dlouhém spánku. Jestli i vy rádi dlouho spíte, pak jste možná zatím pořád ještě v posteli, protože je 9 hodin a 34 minuty, a třeba pro takového důchodce kam by se honil, že poslouchejte Český rozhlas České Budějovice, třeba i z vašeho lůžka. My si povídáme o nemocech očí, které se mohou týkat i vás s doktorem Pavlem Kristanem, primářem Centra péče o zrak nemocnice ve Strakonicích. Zmínili jsme, v jakých případech dochází například na operace očí a teď by mě zajímalo, jak se na ně mají pacienti připravit, co je čeká, tak zase bychom se asi měli chytit té naší nejčastější operace, té operace šedého zákalu. Tak operace šedého zákalu v dnešní době probíhá v 99% bych se troufal říct v lokální anestézi. To znamená, my ty pacienty před tu operací proženeme jakýmsi celkovým vyšetřením očním, to, co nás zajímá zejména, je takzvaná biometrie oka, protože my musíme tomu pacientovi do toho oka tu čočku nějakým způsobem vybrat. Každý jsme individuální, každý to oko máme nějaký jiný. Takže, takže objednáváte musíme... na míru? Přesně tak. De facto my tomu pacientovi nedá se říct, že objednáváme. My máme jakýsi koncignační sklad čoček, kde máme nějaký rozptyl běžných čoček, takže většina těch pacientů nebo většina těch čoček máme na skladě, ale je pravda, že existují čočky, které jsou nějakým způsobem nadstandardní a které se vyloženě přímo vyrábějí na toho pacienta. A tebiometrie biometrie toho je vlastně nejdůležitější součást toho vyšetření, protože díky těm parametrům my víme, jak to oko je dlouhý, jak je zakřivená rohovka, jak je hluboká přední komora. Jsme schopni vybrat ten tu čočku. No a potom toho pacienta pozveme de facto ho nějakým zásadním způsobem neomezujeme. My ty pacientu nevysazujeme žádné léky, ani léky na ředění krve, protože operace šedého zákola je de facto bez krevnej výkon, ona se dělá přes rohovku, takže tam žádná krev neteče. A chceme po něm, aby přišel de facto k operaci, on přijde ráno, udělá se ještě poslední vizita, kdy se teda zjistí, si tam opravdu není nějaká, nějaký důvod tomu, proč tu operaci neudělat, třeba nějaká akutní infekce nebo něco takového. No a potom mu ty oči rozkapeme, aby měl širokou zorničku, aby jsme měli dobrý přístup k té čočce a znecitlivíme mu povrch oka. To znamená, nakapeme mu nějaké kapky, které mu znecitliví rohovku. A potom v té lokální anestézii ten pacient leží na tom sále pod operačním mikroskopem a musí se koukat do takového ostrého světla a přitom vlastně probíhá ta operace. Která, pokud je nekomplikovaná, tak třeba trvá 5 minut, pět deset minut. Jak zajistíte, aby se vám nehnul? Ten pacient se hejbat může celkem, my teda po něm samozřejmě chceme, aby ležel co nejklidněji, takže v zásadě on znecitlivě není nějak, není. On, on leží v klidu, nemůže zavřít oko, protože ve oku má takový, my tomu říkáme rozvěrač, ale tím okem on víceméně může hejbat, i když my to úplně nechceme, ale my máme nějaké možnosti, jak to oko znehybnit, takže si ho třeba podřížíme pinzetou nebo ty nástroje, které se do toho oka dávají, tak, tak, tak to jakoby drží v klidu. Ani ty pacienti jsou, ještě navíc dostanou teda nějaký takové léky k tomu, aby se necítili v nějaký úzkosti a stresu, takže většinou jsou schopni to uležet. A ty, co nejsou, to znamená, většinou jsou to nějaký pacienti, kteří třeba mají mentálně retardaci, nebo, nebo, vyloženě jsou i, i lidi, kteří ví, že, že prostě Neurotici. To, to, neuleží, tak ty potom se dělají v celkový anestézii. Mm -hmm. Tomu ale jinak říkáte 50 minut, bezkrevný zákrok. Um... A víceméně, neřekl bych, že bezbolestný, ale to většinou tak. My to vidíme u těch našich pacientů, že oni, když došlo na operaci toho prvního oka, tak jsou nesmírně spokojen, protože de facto to rychle proběhlo a nic se nebolelo. A potom jdou na operaci toho druhého oka a říkají, ono to bylo horší než to první oko, ono nás to bolelo. A ono to většinou, že oni to první oko jsou v té úzkosti, bojí se a nakonec to není tak hrozně, jako čekávali. A na to druhý, jak oni už si říkají, tak to bylo v pořádku, to bylo v pohodě, tak jsou takový uvolněnější a potom třeba nějakou jako by bolest cítit můžou. Ale rozhodně to není nějaká, nějaký stav, který by se nedalo, nedalo vydržet určitě. Možná trocha strachu pomůže. Určitě. V to v já případě. to, říkám, já to říkám, že je důležitý báce A já sám o sobě, když jdu k jakémukoliv jinému kolegovi, tak já mám obavu jako každý člověk. A myslím, že to je normálně že to k tomu patří. A pak vás to méně bolí. Přesně tak. <laughs> <laughs> Přesně tak. Český rozhlas České Budějovice, rádio vašeho kraje. Poslední část dnešního zdravíčka s doktorem Pavlem Kristanem o je před námi. Vy máte u vás přímo na očním diabetickou poradnu. Sám jste i na počátku pořadu zmínil, že s cukrovkou souvisejí nějaké poruchy oka. Co se může stát? Cukrovka je hrozně zrádno nemocnění, strašně často se vyskytující a de facto důsledkem té cukrovky, když to jednoduše řeknu, je poškozování cev v celém organismu. A to se v případě sítnice projevuje tím, že z těch cef se dostávají látky, které normálně nemají přestupovat z cév do sítnice a oni dochází, dochází k tomu, že přestupují a tu sítnici z dlouhodobého hlediska poškozují. Takže může se stát to, že nám ten pacient jednoduše oslepne. A proto my musíme ty pacienty nějakým způsobem kontrolovat, který ten cukrovku mají a v případě, že mají nějakou formu, my tomu říkáme diabetická retinopatie, tohle je onemocnění, který přestoupí nějakou hranici, tak se s tím snažíme něco dělat, aby nám ten pacient neoslep. Operace očí jsou ale naše stěžejní téma. Svým pacientům říkám, když s nima sedím, teda rozebíráme něco ohledně šedého zákalu, tak říkám, s tou operací toho šedého zákalu by měli tak trochu přijít oni sami. Protože dokud vám subjektivně necítíte, že by vám to dělalo nějaký potíže a ty brýle vám pomáhají a nemáte nějaké zásadní potíže, tak to není bezprostředně nutné, abyste tu operaci toho šedého zákalu museli absolvovat. Ono je to hrozně individuální, protože někdo je spokojený poměrně viděním s kterým druhý pacient by ani náhodou nekoukal, byl by strašně nespokojený. Takže ten subjektivní dojem a pocit je důležitý. A většinou, když už teda toho pacienta se snažím trošku tlačit do toho operace šedího zákalu, tak je to z důvodu toho, že jemu poměrně rychle se to vidění zhoršuje, ty dioptrie se hodně rychle mění, tak potom mu to i doporučuju, protože samozřejmě psát pacientovi každý tři měsíce nebo půl roku nový brýle, ono to ze začátku toho šedího zákalu jde. Jo. mu těma brýlema jsme Schopný. ale pokud on za tři měsíce mu ty brýle nevyhovujou a já vidím, že tam dochází k tomu, že ta čočka se kalí víc a víc, tak si myslím, že to je impuls k tomu na tu operaci jít. Ale na druhou stranu jsou opravdu pacienti, kteří mají typický zákal šedý, takzvaný senilní, kdy dlouhou dobu mají jedny brýle, ta refrakce se jim nemění, oni jsou subjektivně spokojení. Já sice vidím, že ten šedý zákal tam je, ale víceméně to v čase neprogreduje a oni jsou spokojení, tak já zase spokojený pacient, který ho ženeme na operaci, to většinou ne nebývá úplně šťastný, protože může být potom nespokojený z toho, že předtím to bylo lepší než teď. Takže určitě ta subjektivní část u toho, ty operace je tam důležitá. Tak děkujeme moc za to, co jste všechno dnes přinesl do zdravíčka, co se týče informací i laskavosti. Mějte se moc hezky a hodně zdraví vám i vašim pacientům. Já vám moc děkuju, děkuju za pozvání a přeju všem, aby byli zdraví, aby nás nepotřebovali a aby vůbec na nemuseli a ty, co musí, tak snad, abychom jim pomohli těm, kterým se dá. Pavel Kristen, primář Centra péče o zrak nemocnice ve Strakonicích, byl naším dnešním hostem. Mějte se naslyšenou. Naslyšenou.